Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které nese název Jak pochopit negativního rodiče, pokud ho nechcete odstřihnout. Předchozí vysílání se nám přerušilo po mém zřejmě pro Facebook velmi, velmi, velmi zdlouhavém úvodu, takže já pevně věřím, že teď už se nám naše spojení povede a nebudu tedy ten úvod zdržovat, protože už jste ho slyšeli a přijdu rovnou k tématu, které je pro dnešek to důležité téma. Takže ještě jednou, jak pochopit negativní, pokud ho nechceme odstřihnout. Víte, my když jsme děti, tak jsme ovlivněni našimi rodiči. A tak nějak považujeme za normální to, co oni kolem nás vytvářejí. Jo? A ve chvíli, kdy jsme dospělí, tak pak máme možnost volby a tam někde se začíná lámat chleba, kdy my poznáme, jestli naši rodiče s touto variantou jsou smířeni a jestli vlastně nás chtějí s podporou a s nějakou vnitřní silou vypustit do života, a nebo jestli s tím mají problém, nezdravě na nás visí a projektují si do nás to, co třeba jim se nepovedlo, nebo to, co nestihli, nebo zkrátka to, co by ještě chtěli dokázat. Zkrátka tam někde na té hranici, kde my dospíváme, seláme ten chleba, jaký potom bude ten náš budoucí vztah a tam teprve uvidíme, jaký ten náš rodič vlastně je trošku objektivní optikou, protože už získáváme nějakou vlastní integritu a máme svůj názor. Každý rodič, který je negativní, který žije v takové té bublině, kdy má pocit, že každý bohatý člověk musí krást, má pocit, že vám se něco nepovede, protože se to nikdy přece v tomto rodě nepovedlo, má pocit, že když mu zkrachovalo partnerství, že i vám zkrachuje partnerství, má pocit, že pokud už máte úspěch, který on nějakým způsobem přijme, že to je krátkodobá záležitost, říká vám, že ten úspěch rychle odplyne, že byste si měli šetřit na těžké doby, protože o peníze, které třeba jste si vydělali, přijdete a tak dále a tak dále. Zkrátka tento rodič má v sobě milion informací, které vlastně proudí směrem k vám a ani jedna z nich není pro vás přínosná. Ani jedna z nich není prospěšná, ale protože on je v takovém tom nastavení, tak vy jste nuceni toto snášet, toto vnímat a s tímto se nějak popasovat. Negativní rodič má tu nevýhodu, že on žije v omylu, že vás jako člověka dobře zná. On totiž není vůbec schopen pochopit, že to je nemožný. Že každá bytost, která nějakým způsobem dospěje, se velmi rychle a velmi progresivně mění, že má svoje sny, má svoje touhy, má svoje způsoby nějakého jednání, má svoji osobní cestu, má zkrátka takové to svoje flow, tu svoji identitu, která se každým dnem podle toho, v jakém prostředí žijeme, s kým se stýkáme a tak dále, mění. A rodič, protože s vámi byl v tom dětství, má pocit, že vy jste konstantnější, že jste se tolik nezměnili a že zkrátka on ví, jak jste, on zná vaši osobnost a on tedy i ví, co nějakým způsobem dokážete, respektive nedokážete v tomto případě, co nějakým způsobem můžete dělat, respektive nemůžete dělat a tak dále a tak dále. A víte, na jednu stranu je to pravda, jo? Protože ti lidé, kteří s námi jsou od malička, lidé, kteří vás nejvíce ovlivňují, těch je maximálně 7. Bývají to rodiče, prarodiče, tety, strýčkové, pak učitel na základní škole nebo učitelka, chcete-li někteří spolužáci, ale zkrátka, v těch prvních letech života nás velmi, velmi, velmi ovlivňují tito lidé, toto prostředí. Ale my máme dvě možnosti, jak na to zareagovat. Protože pokud vyrůstáte v neprospěšném prostředí, pokud vyrůstáte v negativním prostředí, pokud jsou kolem vás lidé, kterým přijde normální dělat věci, které tak úplně normální nejsou, tak pokud vy v tom vyrostete, tak to jako normu a tudíž i normalitu budete brát. A tady se někde poprvé pro vás, jako pro osobnost, láme chleba.
Ten první zlom je ve chvíli, kdy vy vlastně přijdete na to, že to, co se děje u vás doma, nebo to, co se tam dělo, se vám tak úplně nelíbí nebo nelíbilo. Jo? To znamená, pokud například jeden z rodičů pije, nebo pijí oba dva nadměrně, pokud jeden z rodičů nebo oba dva kouří, nebo pokud střídají vztahy, pokud se hádají, pokud na sebe křičí, pokud používají vulgarity, zkrátka, vy pokud v tomto vyrůstáte, tak pro vás to je velmi, velmi stresující prostředí, ale na té hranici, kdy vy si berete jakoby tu svou identitu zpět, stojíte vy a tam si vybíráte. Chcete dělat to, co dělají rodiče, protože to je normální, že to je ta vaše norma a jejich řeči se můžou na chvíli stát pravdou. To znamená, pokud třeba ve vaší rodině se nedostávalo peněz, rodiče kouřili, nadávali si, hádali se, tak vy můžete toto vzít za normu, můžete opravdu vyrůst přesvědčení, že nic nikdy moc nemůžete vydělat, že nebudete mít ničeho dostatek, že všichni bohatí lidi kradou, že úspěšní lidi, že to je chiméra nebo jsou to podvodníci a zkrátka budete si myslet, že normální je to, co žili vaši rodiče, i když třeba cítíte, že se vám to nelíbí. Nebo se může stát, že na prahu té dospělosti, té vlastní identity, zjistíte, že chcete žít naprostý opak toho, že jste tak tím otrávení, destruovaní a jakoby vystresovaní, že víte, že toto rozhodně nechcete. Tady někde se láme to, že třeba vyrůstají tři sourozenci z rodiči, kteří mají silný návyk na kouření, do toho pijí, do toho se teda hádají, je tam nezdravý prostředí. A jeden z těch sourozenců se stane abstinentem a nikdy kouřit nebude, protože vyrůstal v tomto prostředí. Druhý naopak toto všechno dělat bude, protože vyrůstal v tomto prostředí. A třetí to třeba dělat bude do určitý chvíle, než dozraje na to, aby mu došlo, že to dělat opravdu nechce. A pak stojí na tom pomezí, kdy vlastně jako začíná bojovat sám se sebou a měnit ty přesvědčení, která mu říkali, že takto se přece žije. Jo? To znamená, tam je velmi důležitý, jak kdo to veme, jak kdo se k tomu postaví a už tam je vidět, jak kdo smýšlí, jestli prospěšně anebo neprospěšně. Víte, někoho negace, někoho ta neprospěšnost, ta bída, ty těžké podmínky, extrémně motivují k tomu, aby to změnil. Nikoho naopak, ta bída, ty těžké podmínky, které ho vystavují neustálým výzvám dětství, člověka úplně ušlapou, že on nakonec sklopí hlavu a dělá vlastně to samý. A leckdy to dělá i vlastním dětem, i když on sám se v tom jako dítě cítil velmi špatně. A obrovský omyl negativních lidí je víra v nerealitu. Já vám to hned vysvětlím. Tito lidé zkrátka vnímají realitu jinak. Jo? Jim se zdá reálné to, co oni vidí, nebo to, co vnímají a nechápou, že mají vlastně brýle plné negativ, které mají svět kolem nich. A oni žijí v tom, že v tomto světě nelze moc věcí ovlivnit. Žijí v tom, že to je těžký osud, že zkrátka se proti nim život spikl. A žijí v tom, že viníci té jejich situaci často říkají, kdyby nám tenkrát nezabrali pozemky, nebo kdyby mě tenkrát šéf nevyhodil z práce, nebo kdyby mě tenkrát on neopustil, nebo kdyby mě... Jo, oni prostě... Každá ta věc, která se nejeví jako dobrá a která se jim v životě přihodila, se jim jeví jako ta věc, která za to může a na tu pořád ukazují, o tom mluví, někdy i dlouhé a dlouhé roky a vlastně nechápou, že tím, jak o tom mluví, tak se děje věc druhá. Ta věc druhá je to, že mozek na základě našich myšlenek nebo takhle, mozek tvoří myšlenky na základě toho, čemu my věříme, na základě našich přesvědčení. Pokud my věříme tomu, budeme navždy chudí, že přijdeme o peníze, že nás někdo obere, že nás někdo nakonec opustí, že můžeme něco vydržet, jak chceme dlouho a stejně se na nás ten člověk vykašle,
pokud tomuto budeme věřit, tak naše myšlenky tvoří ty samé myšlenky, přitahují ty samé myšlenky. To znamená, neustále v tomto módu přemýšlíme. Pokud v tomto módu neustále přemýšlíme, tak se děje to, že dojde k potvrzení skrze tuto naší víru. To znamená, pokud třeba budu věřit jako dospělý rodič, že jsem odsouzen žít sám a budu to neustále říkat a budu se tím zabývat a budu mít pocit, že mě někdo opustil a že se na mě někdo vykašlal, tak pokud to budu dělat, tak neudělám žádný krok k tomu, abych to změnila nebo změnil. Jo? To znamená, nebudu se s nikým kontaktovat, nepůjdu s nikým na schůzku, nepůjdu nikam, kde se scházejí lidé. Zkrátka budu to podvědomně bojkotovat, budu podvědomně ovlivňovat svoje chování a tudíž k té změně opravdu nikdy nemůže dojít. A to znamená, že opravdu zůstanu sám. A pak si řeknu co? Že je pravda to, co jsem celý život říkal, že se to naplnilo. A vůbec nechápu, že jsem to já zrealizoval tím, že jsem to nevědomně vytvořil. Je to v mnoha oblastech úplně to samé. ...v práci. Chodí domů a mají pocit, že je nikdo nepovýší. A ani je nenapadne se zeptat nebo někde sdělit třeba, jo, u vedoucího, že by o tom měli zájem, co pro to mají udělat, jestli se mají rekvalifikovat, nebo jestli mají si doplnit nějaké vzdělání. Zkrátka takový člověk má v hlavě, mě nikdo nikdy nepovýší, tak to bude a budu na téhle pozici 30 let, hold, nedá se nic dělat. Je otravný a nešťastný, ale tím, že tomu věří, tak přitahuje třeba do svého podvědomí stejné myšlenky a tudíž tam nedovolí ten mozek vsunout žádnou myšlenku, která by toho člověka půjde změně. No a dochází potom k tomu, že takový člověk je zkrátka nešťastný. Že má pocit, že roky, které tady žil, tak některé třeba naplnil ke své spokojenosti, ale některé nenaplnil ke své spokojenosti a má pocit neustále, že si má jakoby na co stěžovat. Jo, v tom okolí a v tom, co se mu za ten život událo. No a takovýto člověk, pokud má dospělé děti, které si nějakým způsobem život chtějí užívat jinak, to znamená, jsou to ty děti z první sorty, nenechali se tím semlít, ale naopak je to motivovalo k tomu, že oni svůj život chtějí žít jinak, tak mají problém. Samozřejmě do sebe tyto dva světy musí nějakým způsobem narazit. A to jakoby do sebe narazily dva rozjetý vlaky. Představte si člověka, který opravdu bytostně věří v to, že nemůže za to, co se mu v životě děje a děje se mu tam teďkon už pořád jenom něco špatného. A představte si člověka, který otevřel ten svůj mindset a ví, že si věci tvoří sám a že dokáže všechno, co chce, pokud proto něco udělá, pokud se nechá inspirovat jinými lidmi, pokud udělá nějaký kroky ke změně, pokud překoná zónu svého nepohodlí. Jo? A teď si představte, jsou tady dva tyhle světy. A teď si představte, že tento člověk přijde k takovému rodiči na návštěvu. A tam se dějí právě ty věci, kdy vy potom přijdete z té návštěvy jako zmydlení, jak já říkám, a píšete maily typu, a co jako teď mám dělat, já tam seděla 2 hodiny, pořád jsem poslala, že se mi to nepovede, že tu firmu nerozjedu, že podnikání je jenom pro vyvolený, že mě v práci nemůžou povýšit, protože jsou tam mnohem schopnější lidé, nebo jsou tam lidé, kteří jsou tam déle, že se mi nepovede mít miminko, protože už mi je 35 a zkrátka my jsme s tím v rodině vždycky měli problém, nebo že nenajdu partnera svých snů, protože ve 40 zkrátka takovýho najít to už jako je skoro nemožný. A teď vy tam sedíte a ten negativní rodič mluví de facto o sobě. Mluví o tom, jak se cítí. Mluví o tom z té pozice, kdy vlastně on všechno opravdu vidí takto černě. Kdy on s tím neumí nakládat, než tak, jak to dělá. A vy pak máte teda možnost buď se s tím nějak popasovat
aby vás to nedestruovalo, aby vás to psychicky nevysávalo, potažmo, aby vás to úplně neumrtvilo. Pokud byste tam chodili třeba denně nebo obden, tak slabší povaha, pokud to do ní někdo bude hustit 2 hodiny denně, tak zkrátka tomu podlehne a může opravdu se nechat stáhnout do tohohle bahna. A jak to teda udělat, abyste to zvládli, tam mohli chodit, pokud nechcete to pouto přetrhnout a zkrátka se na to vykašlat úplně. No a to je vlastně ten bod, kdy se ukáže, jak vy jste mentálně silní. Jak vy jste už na tom, jak jste prospěšně nastavení a co máte tady uvnitř. Protože vy, pokud jdete na návštěvu k takovému rodiči, tak musíte zcela opustit záměr, že toho rodiče změníte. Pokud on sám se nerozhodne, tak se nezmění. A pokud on sám věří tomu, že to, co říká, je objektivní pravda, tak nemá proč se měnit. On má pocit, že on je v realitě a vy jste mimo ni. Jo? A ten člověk tam zkrátka je a je tady v té svojí zakalené bublině a dokud jí nepraskne, a to se může dít mnoha způsoby, tak vy nemáte šanci ho z ní vyjmout. Jo? Takže vy tam přijdete a takový rodič spustí. Jo? Většinou to je na téma práce, vztahů, peněz, úspěchu, ale není to o ničem pozitivním. Všechno je negativní. Počasí je na draka, nic ho nebaví, práce stojí za prd, vztahy stojí za prd, peníze stojí za prd, se mu nepovede. Jo? A ten rodič. A jak to teda udělat, abyste to zvládli? Tak první věc je, přestaňte toho rodiče měnit a přijměte ho tak, jak je a pochopte, že on, jeho volba je nyní být v tomto nastavení. Nemusí mu to vyhovovat, nemusí se mu to líbit, ale zkrátka v něm je. A on musí najít svůj impuls a pak uvidíte, jestli bude chtít, nebude chtít. Berte ho tak, jak je. To znamená, přijdete a vnímáte, že to je o něm. Že to, co chrlí směrem k vám a to, co vám nevyhovuje, to, co je neprospěšný, to, co je negativní, tak hovoří o něm, ne o vás. Druhá věc, která je velmi, velmi, velmi důležitá, je, že je třeba si uvědomit, že vás, váš mindset, to, jak se cítíte a to, jak vy vytváříte to, co žijete, určuje 5 až 7 osob, které máte ve svém okolí nejčastěji. Pokud vy máte to svoje jádro zdraví, pokud vaši přátelé, váš partner, vaše děti, zkrátka ti lidé, kterými trávíte velkou nebo podstatnou část toho času, mají to jádro zdraví. Tím netvrdím, že máte rodiče méně rádi, ale nebude to mít dopad na vaši energetickou hladinu, protože to k sobě nepustíte. Pokud tam půjdete a budete mít podobně naloženého partnera doma, který vám řekne 3x denně, že jste nemožní, a pak přijdete k rodiči, který to zopakuje, tak velmi inklinuje věřit, dá šanci. Pokud ale máte vedle sebe někoho, kdo ví, že do čeho se dotáhnete, kdo ví, že jste úžasní v tom, co děláte, kdo nemá zbytečný strachy z toho, že o něco přijdete nebo že se vám něco stane, kdo nemá otrávený výraz, protože je špatný počasí, kdo vás zkrátka podporuje a inspiruje při tom každodenním žití. Může to být kdokoliv ten podporovatel, kamarádka, kolegyně z práce, nadřízený, dítě, sestra, to je jedno kdo. Pokud takovéto osoby máte v tom svém zdravém jádru, to je minimálně 5 až 7 lidí, s kterými jste často v kontaktu, tak nemůže energie toho negativního rodiče k vám dopadnout na úrodnou půdu. Zkrátka vy ji budete ignorovat. Jo? To znamená, on vám něco bude říkat a vy jediný, co vám poběží hlavou, tak to nebude to, že si budete říkat, je, fakt jsem nemožná, nebo fakt se to může stát, ale poběží vám hlavou něco jiného. Poběží tam, proč ten člověk takhle cítí. Proč
jo, co ho tak trápí nebo co ho tak bolí, a budete spíš skrze ty jeho negativní výlevy dávat dohromady ten jeho příběh, který ani on sám nemusí zpočátku umět pojmenovat, a budete to brát jako kino. Jo? Jako když se na něco díváte, co se vás ale netýká, protože vy víte, že pokud se pak zvednete a přijedete domů, tak tam je to zdravé prostředí, které je pro vás opět podporující a inspirující. To je velmi důležité, když se mě lidé ptají, kde vidím takovou tu hranici, kdy se od rodičů, kteří toto dělají, na čas odstřihnout, anebo jim dát šanci hned, tak ta hranice je, jaké máte to prostředí kolem vás. Jo? Kritérium. Pokud máte kolem vás lidi, kteří vás opravdu drží, kteří jsou radostní a dobře naladění, tak máte obrovskou výhodu a zkrátka to můžete zvládnout. Takzvaně to přetlačí energeticky. Pokud ale máte kolem sebe podobný lidi, jste třeba v nevyhovujícím vztahu, tam něco řešíte, máte nezdravé vztahy v práci nebo s kolegou nebo se společníkem ve firmě, tak samozřejmě, pokud pak si nandáte ještě touto návštěvou, tak se vám přitíží. Takže zvažte, jestli to vaše jádro té energie je zkrátka zdravé. A potom si dejte závazek, když tam budete chodit a budete tam jezdit a budete s tím rodičem chtít být, chovejte se tak, jací jste vy. Chovejte se tak, jak to definuje vás. Nezávisle na tom, jaký je on. To znamená, pokud chcete, obejměte ho, i když on vás nikdy první neobejme. Pokud chcete, dejte mu dárek, i když od něj nikdy nedostanete dárek. Pokud chcete, řekněte mu miluju tě, i když se třeba nikdy nedočkáte podobné odpovědi. Na to se vykašlete. Dělejte to, co vy chcete dělat, to, co chcete dát, to, co z vás věrá, a je to v souladu s tím, co cítíte. Pokud to dokážete, tak se začnou možná dít malý zázraky. Třeba jenom v tom, jak mi napsal nedávno jeden klient, kterému jeho tatínek opravdu každou návštěvu nadával, nadával a nadával. To znamená, nikdy v něj nevěřil. Když se mu něco povedlo, tak to byla náhoda. Když si něco koupil, tak zbytečně utrácel a přijde o všechny peníze. Prostě zkrátka pořád a pořád a pořád se tam dočkával negativních myšlenek. Jo? Toho, co se může stát, co se mu určitě stane, čemu se nevyhne. A on to přetlačil. On kolem sebe nakupí lidi, kteří ho inspirují na jeho cestě, kteří mu pomáhají, které to baví, budují spolu už druhou firmu. Zároveň si řekl, že se teda bude chovat tak, jak cítí on, takže on vždycky přijde s úsměvem, vždycky donese dárek, vždycky řekne, táto, já tě mám rád. A táta pořád nadával, nadával a nadával. A teďko nedávno se prý to začalo malinko měnit. Třeba, že když tátu objal, tak už tam nebylo takový to, no jo, prosím tě, nebo nech toho, ale táta už se nebránil. A v jeho očích, když dostal dárek, viděl upřímnou radost, anebo i děkuju, který nedokázal jenom vyslovit, jo. Protože pojďme se zamyslet nad tím, že ten, kdo se takto chová, je vždycky jenom oběť obětí. Vždycky jenom ta bytost vyrůstala v něčem nebo zažívala něco, co jí takto sformovalo. A byť si to ta bytost může uvědomovat, tak je pro ní velmi, velmi, velmi těžký se z toho vymanit. Sami víte, jak je složitý změnit nějakou nuanci ve vašem životě. A někdy ta bytost vypadá, že je až ubližující, že to, co dělá, vás zraňuje. Někdy nám přijde, že to dělá schválně. Ale někdy si děláme jenom domněnky. Někdy ten člověk opravdu to je nešťastný a tak to jedině to umí ventilovat. A naším úkolem je nebrat si to osobně, umět se na to povznést a říct to, co chceme říct my. A pokud toto dokážete a pokud to budete myslet upřímně a pokud se budete cítit dobře za to, jak se chováte vy, tak se postupně začnou věci měnit. A pokud to teď nedokážete, tak je to taky v pořádku a ten kontakt na nějakou dobu přerušte, dokud vy neposílíte sami sebe natolik, abyste to zvládli.
Protože pokud vy nebudete v té energii, která je prospěšná, pokud vy tam nebudete stabilní, tak vás to bude stahovat tam, kde je ten, jehož chování se vám nelíbí. Takže já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. V příštím vysílání probereme těch 13 typů, díky kterým se doberete ke štěstí poměrně rychle. Budu se na vás těšit u dalšího vysílání a budu ráda, když mi napíšete do komentáře vaši zkušenost, protože každá jedna vaše věta může být obrovskou inspirací pro někoho, kdo váhá, kudy se má vydat. Takže mějte krásný den.